Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 12. 2. 28. 41. 56. 25. 54. 66. 24. 36. 57. 78. 1. 49. 45. 55. 68. 11. 22. A číslo 23. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Sedm, čtyři, sedm, čtyři, osm a tři. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.